edici pohádkových CD, které vydává Pražská zoo ve spolupráci s vydavatelstvím Radioservis, vyšla Pučálkovic a Mina. Humorný příběh z pera Jindřicha Plachty o štěněti, které nebylo štěnětem. Křest za účasti slavných osobností se uskutečnil v rámci zahájení adventu v Zoo Praha. Pokud se přesných dat týče, víme, že Amina přišla k Pučálkům ve středu. Kterou středu, to již si ani sám pan tajemník nepamatuje, ale středa to rozhodně byla. Poenta celé té knihy tkví v tom, že nakonec po všech peripetích, kdy na začátku si pan Pučálka myslí, že domů s dětmi přinesl psíka. Hele, tatínku, hele, tady je štěňátko. A spletl se, že psík nebyl psíkem, ale byl žirafou. To, co objevili na Amině děti, byla rána jak pro Bernardína, tak pro Pučálku Věru krutá. Amině, rostou rohy. Interprety pro pohádku Pučálkovic a Mina jsem měl téměř hned jasný. Obsadím Jarušku Krečmerovou a Jirku Lábuse. Skutečně od dubna ten zvláštní pes tak vyrostl, že byl nejméně třikrát tak veliký jako o Vánocích. Jiří Lábus stvárnil všechny role, včetně vypravěče. Jedinou výjimkou se stala postava paní Pučálkové. Její charakter vybarvila svým výrazným projevem Jaroslava Krečmerová. Humorný příběh je k dostání v obchodech se suvenýry v Zoo Praha nebo v prodejnách Radioservisu. Koupí každého CDčka uděláte radost nejen svým blízkým, ale přispíváte také částkou 20 korun na záchranu ohrožených druhů.